Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás na Feed Beast Money z modpacku 1.7.10 pack. Nazdár, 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 ahoj. Tak, dost jsem tu hrál, konečně jsem si zajistil základní suroviny, už jsem to tady trošku uklidil, takže tu máme pěkně uspořádáno a máme místo na mašiny a už se konečně brzy vrhnu na to MI, abych tady neměl takový bordel, protože tenhle ten systém není špatný, ale občas některé itemy nevidí. Dost zvláštní je, že dokonce ani svoje vlastní, protože když si dáme třeba kapacitor, tak vůbec nevidí basic kapacitory, ačkoliv v systému mám. Je to trošku zabagované. A tedy, to je ohledně systému. Jinak navštívil nás tady Šadran. Kdo jste viděli jeho video, tak se rozhodně podívejte. Dostali jsme něco na zub, co se hodí, protože au, mám nějaký hlasitý zvuky. Momentík, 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 já se jenom stiším. Tak, hlasitost, to je dobrý. To se hodí, protože zrovna máme hlad, sice tady mám nějaký toasty, ale rozhodně si dáme třeba cherry pie. Cherry pie si můžeme dát, tady kolik to přidává. Jo, to přidává docela dost. To je dobré, to je dobré. Tak toasty můžeme uklidit do systému. Ale co se týče surovin. Magical Crops Forever, to je super, super mod, jak vidíte. Máme tady základních surovin spoustu. Vlastně těch úplně základních víceméně dá se říct všechny. Hned vám ukážu farmy, jak běží. Je to tu udělané tak, že s farem jsou plody posílány pomocí barelů, které jsou vlastně rezonují spolu, to znamená něco jako ender čestka, tak to jsou ender barely, tak jsou posílány sem, protože farmy jsou mimo Overworld, jsou v miningu, to si hned ukážeme. A každý item má svůj recept, který nám potom dá výsledné, například tady orečko, diamanty a tak dále. Všechno se pěstuje, všechno se automaticky kraftí přes autoworkbenche a potom to jde do barelu. Plus tedy samozřejmě orečka se rovnou předělávají, ty tu mám tady vzadu, jsou posílány pomocí konduitu do segmilů a smeltery. Klasika. Je tady systém pro výrobu flintu automatický, protože zatím tam nechci spát dark boli, dark steel, jelikož ta jeho automatická výroba je malinko obtížnější, ne že by to byl úplně problém, ale vyžaduje to víc strojů, tohle je mnohem rychlejší. Tady jde o to, že z každého orečka vypadne občas cobblestone, nebo skoro vždycky cobblestone, ten je posílán do crusheru, který ho rozbíjí okamžitě na gravel, a ten je posílán do segmilu, kde se drtí na flint a písek. Flint se ukládá sem, písek sem a flint je potom následně posílán zpátky do segmilu, do všech pomocí konduitů. Je to takhle ze zadu vytažené na konduity. Tak, to je ohledně materiálu, takže se nám tady všechny pěkně předělávají, jak je vidět, tak ironu 13 000. No, je to super. Plus nám tady občas z toho padají stony, samozřejmě se občas připálí ty cobblestony na stony, takže i nějaký stone máme a pak jsou tu i základní suroviny, jako je třeba vydrhlavy, 581 vydrhlav, super, budeme si moc dělat vydrskeletony. Nedrvarty, pomocí nedr esence, spousta redstone, spousta uhlí, takže ho budu moci pálit a udělat si velký generátor energie na uhlí třeba i. No hodně certusu, to se nám bude hodit pro emíčko a klasika emeraldy, diamanty a glowstony. No, farmy si hned ukážeme, ty mám umístěny, jo, tady ještě nemám osvětlení udělaný. Ty mám umístěny v miningu, aby mi to tady zbytečně nezatěžovalo svět. Je to 11x11 farma, jsou dvě tedy, protože těch esencí je poměrně dost. Nepěstuju teda zatím všechno, ještě třeba například kousídy na kůže. No teď si z hlavy nespomenu, ale nepěstuju úplně všechno. Naštěstí na ty farmy stačí na pohon bohatě. Solární generátory tady z mechanismu, protože ty generují, tady to neukazuje, ale myslím si, že
myslím něco kolem 120 dokáží generovat. Takže to bohatě, bohatě uživí Harvester a Planter, je to tu klasika, klasika vyfiltrováno, Planter sází to, co má nastaveno v mřížce na každé straně, plus jsou tu sprinklery, které se automaticky plní bone mealem, to zase dělám doma, to se můžeme ještě ukázat, a vodou a urychlují růst, to funguje perfektně. Bez toho bone mealu to nějak jakoby moc neurychluje, ale s tím bone mealem to roste velice, velice rychle. Tady jsou všechny ty barely, které jsou napojené na barely, co mám doma. Plus jsou tady barely z Void Upgrady, kde jsou semínka, protože ty semínka jich vzniká poměrně hodně a zaplňuje to chestu. Ucpává to chesty, ucpávalo. Takže je posílám do barelů, kde se ukládají, a jakmile se přeplní, tak je tam všude Void Upgrade. Tak je tam všude Void Upgrade, jo, tady je to vidět, takže se budou prostě voidovat. No, to je ohledně esencí, jinak zatím sludge posílám pryč, ten nezbírám, ale mám to v plánu taky, protože se bude hodit rozhodně klej a další věci, ale to si udělám posléze. Takže to máme pěstování, to máme posílání domů, doma to zpracováváme, jinak bone meal jsem přivedl klasicky přes ender chestku. A voda je tady přes rezervoár, je to tu konduity rozvedeno. No, my se vrátíme domů. My se vrátíme domů a jinak tady jsem si přesunul už enchanting, chybí mi tu osvětlení a chybí mi tu magical woody, protože některé enchanty vyžadují hodně vysoký level, teď momentálně mi to ukazuje 65, ale pořád je to málo, takže těch magical woodů si přidám víc, je to náhrada za knihy, mělo by to fungovat jako kniha, ale magical wood, možná je to i silnější, možná to nahrazuje třeba dvě knihovny, nevím, nejsem si úplně jist, pak je tady přidám, plusy sem ještě přivedu XPčka. Tak, jinak levelu máme poměrně slušný množství, 440, farma běží o 106. No a čím my se budeme zabývat dnes? Ještě tu výrobu bone mealu, to si můžeme taky ukázat, aby jsme ukázali všem. Farmu na obilí jsme si ukazovali, kde vlastně jedu energii biogenerátory, který strašně nachotí a generují nějakých 140 RFek každý. Spolu tam v podstatě jenom biopalivo, které se vyrábí z obilí, a plus je tady ještě přidána farma na stromy, kde pěstuju, no stromy. A získávám dřevo. Ten bone meal vyrábím tady, protože doma s motorapky máme spoustu kostí, tak jsem si sem umístil ender chestku, respektive barrel, který je zase napojený na ten, co mám doma, a všechny kosti jdou, ty jsem se tě lek, já nemám armory pořádný zatím ještě, potvoro, kde ty ses tady vzal, nespadlo z tebe, helma nespadla, tak nic. Kosti z barrelů putují sem, do pulverizéru, bone meal se vyrábí, zase se to tu rozvádí, protože i tady to je naboostováno sprinklery, aby to rostlo rychleji. No, ale co teď tedy, jinak farmy, ty musím zlikvidovat, tady už nic nepěstuji. A krávy mi umřely, bohužel. Ale jelikož jsme dostali dárek od Shadrana, a to jídlo, tak by bylo záhodno mu něco vrátit, nebo dát mu taky nějaký ten dáreček, no a jelikož je tu mod nekromanci, který nám dovolí vytvořit pekelný potvory, i záková hlava, jo, ale to nemám, to si vyrobit nemůžu, pekelný kreatury, stvůry, tak bych si zkusil nějakou vytvořit, trošku jsem se na to díval, takže mám představu, jak to tak nějak funguje. My rozhodně budeme potřebovat, a mohli bychom potom tu potvoru dát Shadranovi, jako mazlíčka. Si myslím, že by to nebyl špatný úplně nápad. No ale, my budeme potřebovat rozhodně krev a budeme potřebovat duši. To je první věc, plus teda samozřejmě mozky, srdce, svaly a plíce. Ty naštěstí nám padají z motorky, toho mám opravdu
hodně vlastně plný barely, které, jo, úplně plný barely, které to, už tohle už se vlastně voiduje, dá se říct. Jo, takže toho máme opravdu hodně. A dobrá, krev na krev. Koukám, že si můžu udělat takhle krev. Bucket of blood. Ale ten nemám, protože to bych si musel získat v Blood Magicu. Je to ještě další způsob, uděláme si kostěnou jehličku. Bone meal máme dost, někde. Jo, ne tady, ale co? Jo, mám, hele. Tak si uděláme 64 jehliček. Potřebuji nějaký lahvičky. To znamená, ne, jak se to jmenuje? Bottle. Lahviček máme taky dost a půjdeme píchnout nějakou potvoru, já jenom se asi vyspím ať jeden. Třeba takhle na zemi. Jenom se vyspíme ať je... Tak ať po nás potvory zbytečně nejdou a půjdeme ven podráždit nějakou tu potvůrku. Lahvičky mám, jehličku mám taky. Pokud to funguje tak, jak má, tak stačí najít někde nějakou... Hele, tady slepička, pojď. Funguje to? Ne? Praštit? Jo, musím ji praštit, aha. Takže musím umlát tak ze slepičky toho moc. Jo, ona zdrhla, pojď sem. Pojď sem. Já tě chci umlátit. Potřebuju tvoji krev. Hej. Hej. No, dobrý. 7 krve, to není úplně moc. Hele, tady ovečka. Tak pojď, holka. Potřebujeme trošku krve. Ňam. Ono jí za stolik nepotřebujeme. 24 by teoreticky mohlo stačit, si myslím bohatě. Jinak koukám, že tady máme nějaký stožár. Tady jsem asi nebyl ještě podívat. Enchanty, těch mám doma dost. Irony taky a steel boty. Jaký mám boty? Železný. Hele, tak steel boty si vezmem. Budou lepší. Železný tady nechám. He. Kdyby náhodou někdo potřeboval. Jinak už jsem si udělal i magnet z Ender Eye, klasika. To co známe. To je krev, teď ještě potřebujeme duši. Na duši se musíme změnit na chviličku do smrťáka. Počkej, kde, tohle ne, tohle chci uklidit, jo. Ještě ten klíč nepotřebuju. A aby jsme mohli sbírat duše, tak jako správný smrťák, potřebujeme kosu. Kosu. Kosa je tady, bones, kettle, na to bych, jo, teoreticky mohl zvládnout všechno. Proč mi to nabídlo enchantovanou hou, já chci klasickou, tak, hou, a klasický skytl, nevím, proč mi to nenabízí, OK, tak to bude muset, no, jak říkám, je to trochu zabagovaný, nefunguje to tak, jak má. Prostě to nepozná, že mám u sebe hou, že mám určitě styky, ano, a že mám lahvičku. Tak, uděláme si klasickou, je to myslím kosa, měla by to být kosa. A asi teda vylepšíme, když to po nás chcou. Zase klasika, takže zase obsidian. Je to otravný, no, že ty recepty tam musím takhle vkládat ručně. Nevím, proč se to nevzalo zpátky. Jo, vzalo, jenom to není vidět. Obsidian, co tam byl? Kost a diamant. Diamant a kost. Fajn. Diamond, tohle a kost. Mám to správně? Mám to správně. A tímhletím, to vypadá hodně zajímavě. Tímhle tím, když zabijeme potvoru, tak bychom měli dostat její dušičku. A mělo by to být celkem jedno jakou, protože nám jde o duši. A teď nevím, jestli musím mít u sebe lahvičky, ale mám. Mám prázdný lahve. Tak zkusíme někoho sejmout. Hele, nazdar krávo, ty se mi hodíš. Z tebe bude kůže. Jo. Jo, a vypadá, že to žere lahve. A nějak moc? Měl jsem jich rozhodně víc jak 40. No to je jedno. Vezmeme si pár duší, no koně zrovna se mi zabíjet nechce teda. Na minimapě vidím dost potvor, ale ve skutečnosti tam nevidím ani jednu, že jsou všichni na stromech. Hurá na stromy, ne? Do takových zvířat a já nevidím ani jedno, jo. Jo, tady je prase, pojď. Pojď, prasuni. Dostaneš po hlavě.
Ne, bere to po jedný. Tak to se mi zdálo, že to, že bere víc lahviček než jednu. Ne, že by na tom záleželo, ono máme lahviček víc než dostatečné množství. No tak. Kde jste kdo? Oni ví, že tady obchází. No, tak endermini to fakt zabíjet nepotřebuju. Oni ví, že tady obchází smrtka. No fakt tady nikdo není. To jsou žijí podzemí nebo co? Tady je hele spousta. Ovčí. Ovečka, ovečka. No jo, ovečky pěkně na jednu ránu, super. 6 duší, hele, 7. Ještě vezmeme tuhle. A tuhle. Dobrý, duší máme dost. Krva máme dost, já si myslím, že je OK, že se můžeme vrátit. A jdeme dál. No, teď budeme potřebovat Necronomicon, rozhodně. Nedrvard, lahvička, jasně, to by všechno neměl být problém, nevím teda, jestli mám inkseky, ale to asi zvládnu, tady právě jsem přepínal recept, ano, aby se mi vyrobilo pár nedrvardů, 48 bohatě stačí, já tady asi vrátím zpátky recept na nedrkvarce, takhle to bylo, ne? Ne? OK. Je takhle, aha, OK. Takhle jsou nether quartz, jasně. Ať se nám to zase tvoří, vyrábí se to nether quartz, protože nether quartz je mnohem užitečnější. Jinak mám spoustu esence, weak esence a essence dustu, takže se bude moci udělat a essence of nature. Takže se bude moci udělat, zkusit potom udělat armory. Jsem říkal crops, který vypadá docela zajímavě, ale to až později. Třeba na nějakém ze streamů bychom to mohli zvládnout. Fajn, máme duši, jo. Ten Necronomicon, jo, tak teoreticky bych měl mít všechno až na Inksek, si myslím. Já mám, hele, dokonce jeden. Super. Super. Hele, no, teď mi to načetlo, recept, OK. Necronomicon potřebujeme, tak, budeme potřebovat sewing machine, řezačku. Nebo to je vlastně, ne, to je není řezačka, to je šicí stroj, tak, šicí stroj a summoning altar, to si uděláme později, tak tohle uklidím, tyhle ty věci taky nepotřebuju, fajn, sewing machine, kam ji dáme, dáme ji sem, jo, dobrý, jsem se dal, že to nebude fungovat. Tak sem přijdou jehly, sem přijdou stringy, protože je to šicí stroj. Počkej, já to možná dám na nějaký blok, hele, já to dám na dřevěný blok. Počkej, na stůl, hele, uděláme si stůl, počkej. Table, uděláme si nějaký stůl, aby jsme si mohli, aby to vypadalo aspoň trošku k světu. Coffee table. No, dobře, to asi ne. Uděláme si klasický z Biblecraftu. Oak table, OK, to bychom mohli zvládnout. Doufám. Jop, oak table. Uděláme si dva, ať je to pěkný. Tak, tohle to vykopu, doufám, že to půjde. Milionkrát kopnu vedle, než se trefím, jo? Taky dobrý. Tak. Dáme si tady stolečky, krásná práce a šicí stroj, který tam sedí nějak zajímavě, počkej, ne, tak se shiftem, jo, už tam je správně, tak stringy, mě zmizely jehly, jako fakt, jo, tím, že jsem to vykopal, to není moc vychytaný, no to nevadí, naštěstí bone meal si udělat můžem. Ale no tak. Takže jehly si můžeme udělat nový, to není problém. Tak ty běž, tebe už taky nepotřebuju. Tak, jehly, no. A, potřebujeme kůži, to je první věc. Počkej, já si vezmu všechnu kůži, co mám. Doufám, že ji budu mít dost, ačkoliv asi ne. Koukám, že budu muset
zajistit nějaký ten zdroj kůže, ale tak dejme tomu, že prozatím to stačí. Potřebujeme srdce, mozek, plíce a svaly. A jakou my uděláme potvoru? Hlavu vyrábět nebudeme, takže mozek bych tady asi... No, i když můžeme to ukázat. To se ještě rozmyslím. V každém případě potřebuji předělat nejdřív kůži. Takže si udělám... Jo, co to udělá? 8 z jedného tohoto pohodička. Takže si předěláme... Tohle můžu dát vlastně kamkoliv. Máme spoustu kůže. Jakože opravdu spoustu. A my bychom mohli udělat... co? Počkej, vezmu si část creepera, já si jich vezmu asi víc. Creeper, tohleto, spidří oči, kosti a dejme tomu, co ještě bych tam mohl přidat? Enderperly? Jo? Dobře, zkusíme to. Já si to nepamatuju přesně ty recepty, ale doufám, že bychom to mohli zvládnout. Fajn, chtěl bych udělat nejdřív hlavu. Pokud se nepletu, tak by to mělo být nějak takhle, s tím, že sem dám mozek. Jo, prd, oči. Tak, dole jsou oči, dáme mozek a teď záleží na tom, jasně, co tam dáme. Když tam dám kosti, máme skeletonní hlavu. Jasně, když tam dám gunpowder, máme creepří hlavu, když tam dám enderperly, máme endermení hlavu. To vypadá pěkně. A když bych tam dal samozřejmě Rotten Flesh, tak bude zombie hlava, to je klasika. Když bych tam dal asi vidří kost, tak... to z toho vypadává, ok. Tak by to byl vidr. My si asi uděláme endermení hlavu. Si myslím, že to by mohlo být takové nejzajímavější. Tak, endermení hlavu, takže mozek. Fajn, máme endermení hlavu. Teď potřebujeme tělo. Recept na tělo byl. Kdybych já si to pamatoval. Na tělo, tam jsou plíce. V každém případě. Teď se nejsem jistý, jestli se to obalovalo takhle dokola celý. Plíce. Srdce. Je na těle. Kosti. Ne. Dobře, já se na to podívám. Tak jsem se to tady rozkliknul, tak doufám, že teď už to nespletu. Jasně. Takže recept na tělo. To je škoda, že to není někde ukázáno. Tak recept na tělo kůže takhle, potřebujeme nějaký kosti. Jako žebra dejme tomu. Srdce, plíce a teď co? Až to vyplním. No tak. Ne? Počkej, jo, já to mám správně. Srdce. Plíce. Tak. Jo, jasně. A buď zombík, a můžu to kombinovat? Nemůžu to kombinovat, jasně. Zombík nebo, jasně, endermení tělo, ok. Tak počkej, máme endermení hlavu. Tak bychom mohli dát křípří tělo, nebo pavouči. Jak bude vypadat pavouči tělo? Hej, pavoučí tělo, to je přesně Onča, to je přesně to, co bych chtěl, ano. Tak, máme hlavu, máme tělo, teď rameno, já si to tady roluju, hlava, jo, tak, rameno, kůže dokola, fajn, potom svaly, jo, mám jich málo, potřebuji víc svalů. Tak ještě jednou kůže dokola. Tak, svaly. Tak, kosti. A teď z jakýho moba tam dáme? Jo, to jsou nožičky. Jasně, to není dáme, to jsou nožičky, pozor. Pozor, nožičky, creepří nohy, no, to by možná... Možná i šlo. Creepří nohy. Tak. A teď ještě ruce. A teď nevím, jestli ruce mu vůbec budem dávat.
Počkej, ruce. Jo. To by mělo být teda v tom případě takhle. Jsou to ruce. Uvidíme, co z toho vyleze. Kosti. Sval. Tak, když tam dám tohle. Ne. Tak to není správný recept. Jo, je to, hele. Ano. Jo, on pavouka se nemá ruce, jasně, ten má nožičky. Endermení ruka nebo... Zombí ruka. Asi jo, ať to máme kompletní. Tak počkej, ale uděláme dvě. Protože potřebujeme dvě ruce, že? Tak druhý sval a kůže. Fajn. Dvě ruce. No a teď už bychom měli mít kompletní sestavu pro moba. Takže už zbývá jenom udělat si oltář. Oltář je, pokud si to pamatuju správně, jenom dva cobblestone a jedno dřevo. A teď se nejsem jistý, jestli to chci dělat tady, asi jo. Dva kobly, jedno dřevo a knihou kliknout. Je, yeah, máme oltář. Ano. Ano. Dobře, tak jo, máme oltář, nebude blbnout. Jak je vidět, potřebujeme krev, to je jasný. Potřebujeme duše, to je taky jasný. Vypadne to z toho? Vypadne, dobrý. No teď můžeme skládat hlava, tělo, nohy a ruce. Dobře. A se shiftem klik. Klik, klik, klik. Nazdár. Pojď za mnou. Tady jsem. Za mnou, pojď. Yeah. Tady jsem. No tak. Hello. Ahoj. Kamaráde, ty vypadáš, čověče. Jo, ty ručičky chudáci. Ty tam vůbec nemuseli být. Ale dobrý, já si myslím, že OK. Že jako taková potůrka fajná. Tak nechám ji tady stát. Ještě než se rozhodnu, jestli zrovna tuhle potůrku dám Šadranovi, tak si zaletíme do vesnice. Já si schovám ty recepty, tak. Tak si zaletíme do vesnice, protože jsem tam našel... Au. Jsem tam našel... Hřbitov, kde je kopka a v kopce ku podivu jsou části těl. A to jakože skutečně části těl. Co je vezmem? Půjdem se podívat, co z toho dokážeme dát dohromady. Skvidí torzo dokonce, jo. No jo, na skvida potřebujeme asi inkseky, no, ale to nevadí, máme spoustu částí těl, dokonce šarodejnickou hlavu, tak počkej, to jsou zvědav, co z toho dostaneme. Čau! Říkaj, že jsi chtěl jít pryč, mě by zajímalo. Free move, staying pot, free move. Počkej, jo, nechodí, jo, chodí za mnou, jestli by se portnul za mnou. Počkej, kamaráde, pojď zpátky. Portnej se? Tady jsem. Tady se. Jo, portne se. Tak jo, tak to je dobrá zpráva, protože to znamená, že se za námi portne, když se portneme pryč. OK, to je fajn. Takže až se portneme k Šadránkovi. Počkej, kam běžíš? Pojď za mnou, tady jsem. Tady jsem. Čuťu. Na puťa, nebo jak se volá na takovouhle nestvůru. Dobře, zůstaň. Zůstaň tady, dobrý. A si zkusíme dát dohromady jinou potvoru. Hele, skvidí hlava. Můžem kombinovat ramena? Můžem, hele. Dobře. Co tady máme? Nohy. Rameno. Počkej, to jsou legs. Rameno, jasně, to jsou nohy. Já tady nemám tělo, že? Prasečí, počkej, tak co tam dáme? Hele, dáme tady prasečí. Dáme tady tohle. Skvidí hlava, tak nám chybí tělo.
Nám normálně chybí tělo. No jo. Víš? A potřebuji udělat nějaký tělo. Jaký uděláme tělo? Co my teď vlastně tvoříme? Skvit. Tak uděláme tělo kostlivce. Jep. To je přesně ončo. To je přesně ončo. A teď jsem zase zapomněl, jak to bylo. Takhle, takhle, takhle. Kosti. Kosti jako žebra, že jo? Jo, takhle. Já nemám u sebe plíce a srdce, tak mi to dej všechno. Potřebuju srdce a plíce. Zásadní chyba. Tak ještě jednou. Šup, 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 šup. Kostičky. Fajn. Srdce. Traplíce, srdce. A když mu teda dáme kosti, tak by z toho měl být skeleton. Jistě. Skeleton torzo. Tak. Dobře. To, ten je ale divnej. Ten je ale prapodivnej. Ačkoliv, no, není úplně hloupej. Co nám ještě zbylo? Skeletoní hlava tu ani nechceme. Bič z hlava. Zombí rameno, kraví rameno. Tak by se musel udělat nohy a tělo. Tak zkusíme ještě třetího. A pak uvidíme, který ho tam dáme. Dobře, tělo zvládneme. Tělo bych dal. Endermení. OK. Jo, mám srdce plíce, dobrý. Dobrý. Tak. Kosti. Tak. Enderman. A plíce. Srdce. Tak, endermení tělo. A chybí nám nohy. A já už si to asi nepamatuju, jak ty nohy byly. Pamatuju. Svaly mám, OK. Kosti. Svaly. A nohy dáme... Paučí. Yeah. To je přesně ono. Tak, pojď. Tělo. Hlava. Jedna ruka. Druhá ruka. Kde jsou pavoučí nohy? Ono se mi to zabagovalo. Co si děláte, srandu, ne? Oni se mi ztratili. Ach jo, moje nožičky. No tak jo, tak ještě jednou, no. A štěstí, to máme nacvičený. Kosti, nevadí, to nejsou materiály, které by mě chyběly. Tak pojďte, on asi jak se s ním kliknul na ten oltář, tak to prostě zmizlo. Bože můj, ale tak nejlepší asi tenhle ten malej mravenečník. Dobře, já koukám, že to dneska natahuju. Sakra. Teď nevím, jestli dokážem vyrobit nejtek, já se nejsem jistý, jestli se musím pojmenovat. Dokážem vyrobit nejtek, tak si vyrobíme nejtek. Ať to má nějaký jméno. Tak. A dáme mu. Jaký mu dáme jméno? Šadranův mazlík, ne? Kluci, ale nemusíte za mnou všichni chodit. Jak mu dáme jméno? Dáme mu... Šadry. Třeba. Tak, je otázka, jestli to půjde pojmenovat. Co? Ne? Nemůžu, jo? Je škoda. Žádný pojmenování nebude. Dobře, tak já si zjistím souřadnice a půjdeme ho tam umístit. Ještě mě zajímalo, jestli můžu
Jestli můžu do Safarinetu. Do Safarinetu tuhle potvoru chytit. A potom vytáhnout. Tak zkusíme nějakou. Ne. To nepůjde. Ještě by to mohlo jít do soulu vyjalky. Ale tu nemám. Ale mám solarium, tak počkej. Soul. Vile. Tak. Jo, to je Fused Quartz na to použít, to je drahá sranda. Ne. Bohužel, tak se bude muset portnout za námi. No nic, já se mrknu na souřadnice Šadránkovi a půjde mu tam umístit potvůrku. Tak Šadranovo sídlo je před námi. Bydlí teda 2000 metrů. 3000 metrů, 3 kilometry od nás. Hezký. Já jenom vypnu waypoint, tak. Uděláme si tady port. Tak. Šadran. No a nám nezbývá než zkusit, jestli se za námi ta potvora portne. To je otázka. Teď taky záleží na tom, kam to tady umístím. Já doufám, že můžu normálně stavět, ale asi jo, hele, UMIčka, to bude přesně vončo. To bude přesně vončo. OK, tak to zkusíme. Tak to zkusíme, hele, kamaráde. Pak seš. Můžeš za mnou chodit? Chodíš? Chodí za mnou. Chodí za mnou. Pojď blíž, pojď. Jo, super, chodí. Já si jenom vezmu nějaký iron bary. Respektive si uděláme. Tak. Děláme si jich takhle stáček. A uvidíme si, doufám, že ta potvora tam pak zůstane. Tak co, půjdeš se mnou? Portni se za mnou. Portni se za mnou, neříkej, že se budu muset dostávat nějakým složitým způsobem. Ha, jo, je tady, pojď, pojď sem pejsku, no jo, ty jsi takovej malý hodný, pojď. A jo, to je přesně mončo, pojď, tady jsem, krásná práce. Tak ještě pojď kousek, anebo jo, tady zůstaň, fajn, zůstaň a ani se nehni. Já jsem si nevzal cedulku, co? Já jsem si nevzal cedulku. OK. Co mu tam napíšeme? Mazlíček, pozor kouše. Ačkej, jak to máme daleko. Nechám trošku větší výběh, aby neřekl, že teda ho omezuju v jeho osobní svobodě. Ne, no, tam ne. Tam ne. Kolik vůbec má života? 105 života, jo páni. To je docela silná potvora. To je docela mazec. Tak. Já teda budu muset si ještě skočit pro cedulku. A bychom mu tady mohli napsat vzkaz. Aspoň vidím, jestli se za námi neportne domů. Ale neměl by, když má zakázán pohyb. Doufám. Jo, neměl, protože se neportuju ani tyhle ty. A. On je to teda můj, jakoby můj mazík, takže stejně, no to je jedno, stejně s ním nemůže nic udělat, ale budiš. Mám tady, nemám tady, OK. Počkej, tak mi dej sticky. Tak, stick, dej mi wood. Tak. A udělej mi sijun. Fajn. A jdeme zpět. Kamaráde. Máme cedulku. Děkuji za občerstvení. Děkuji za občerstvení. Tečka. Jako dárek, ne, jako dárek na oplátku
Tak. Tu máš mazlíčka. Tak. Starej se o něj hezky. No, starej se o něj hezky. Tak. Má to správně? Děkuji za občerstvení. Jako dárek na oplátku tu máš mazlíčka. Starej se o něj hezky. No. Já teda doufám, že se nedospawne, ale tak jako neměl by, no. Snad. Do chvíle, než šadran to. No já si myslím, že tím bychom pro dnešek to mohli zapíchnout. Dali jsme šadránkovi mazlíčka, který doufám teda nezmizí. A neupustí ho, aby nenašel prázdnou klec. To by bylo celá fail. A já vám tedy děkuji za vaši pozornost. Díky, že jste se dívali a my se uvidíme zase příště. Ahoj. Ahoj. Ahoj.